Oslovil mě zákazník, jestli bych nedokázal udělat takového barevného motýla. Je to přesněji logo pro jednu nadaci. Za mě to byla jasná a snadná práce, takže jsme mohli jít hned na to. Samozřejmě bych to opět nebyl já, aby jsem se trošku nepřecenil a nakonec s tím byl docela problém, protože ty barvy, jak se tiskly v jedné vrstvě, tak po tom tisku mi ty barvy vlastně propadly skrz tu černou výplň, protože jak je to multimateriálový tisk, tak ty vrstvy nebo ty barvy vlastně nedrží tolik u sebe a já jsem tam musel dávat takovou jenom plošku, abych to tím spravil, jako to jsem udělal v tom samotném modelu a pak už to drželo parádně a ten výsledek je taky samozřejmě dost slušnej. Zákazník byl z toho unešený, že si objednal další kusy, takže může mít opět na to. Tak jo, díky a zdar se do dalšího videa.